Krásný den, vítám vás zase u videa na téma vztahy a jednotlivá životní čísla. Zbývá nám 9, 11, 22, 33. A začneme se teda věnovat 9. Devítkoví lidé jsou velmi idealističtí, jsou soucitní, mají rádi ochotu pomáhat druhým, jsou humanitárně založení, jsou hluboci, jsou moudří. Jako devítky se nám rodí poměrně staré duše, takže opravdu kolikrát vás už děti s životním číslem 9 překvapí nějakou fakt hlubokou myšlenkou, si říkají, Kriste, kam na to chodí. Devítkoví partneři tak nějak žijou vlastně v té hloubce, aniž by studovali nějakou literaturu duchovní nebo chodili na nějaký kurzy, oni to mají jako přirozený, jako když dýcháme, jsou opravdu chápaví, jsou empatičtí. Co je problém u devítkových lidí, je, že partnera nepotřebují. Oni vlastně jsou rádi sami, rádi s tou svou myslí, rádi hledají tu pravdu a na to potřebují samotu. A vlastně oni tak nějak nepotřebují být v páru. A to je jakoby docela problém. Mladýho devítkovýho chlapa dostat do vztahu třeba je velmi náročná sranda. Řekla bych, že nejlepší vztahy tvoří devítka až jako ve středním věku, kdy se hezky posadí do té moudrosti, kdy prostě nějakým způsobem začne fungovat hezky a chce sdílet s někým tu svou hloubku, tu moudrost. Chce prostě s někým jako mít s kým ji sdílet. Většinou nesmíme na devítkový lidi tlačit, nechat prostě, ať to teče, nesmíme jakoby tlačit. Na druhou stranu devítka je číslo ega. Takže v tom partnerství, když není hezky posazená, dejme tomu v uvozovkách vědomá devítka, tak jsou to lidi autoritativní, velmi egocentrický, nad jejich názor není, protože oni mají pravdu a hotovo. Oni vesměs tu pravdu mají, tak devítka je číslo pravdy, že? Oni vesměs najdou a i tu nejlepší cestu. Ale ne každému ta jejich cesta vyhovuje a musí umět to ta devítka přijmout, že někdo to má jinak. Třeba já s manželem rádi chodíme mimo cesty a vymýšlíme si svoje trasy a jdeme zkrátka oklikou a nasmějeme se a sice nevidíme ty nejdůležitější body, ale vesměs nám to je jedno. A ta devítka by tomu nerozuměla. Kdyby měla devítkovýho partnera, tak ten by řekl, ne, tady vede ta cesta, tady je to označený, tady prostě půjdeme a hotovo, protože je tu hezká pěšinka, protože to tam vede přímo, protože budeme vidět tohle, tohle, tohle a prostě dá mu to smysl, ta cesta, když to mě ta cesta nemusí dávat smysl. Mně stačí ten prožitek. Takže tam ta devítka prostě může si trvat zarytě na svém a prostě ta její cesta, ten její názor, ta její pravda je prostě nejlepší na světě a nepohnete s ní. Jo? Tam je to takový náročný, zvlášť když se třeba potkají dvě čísla třeba ega velkýho, tak je to tam docela náročný. Devítka stejně jako šestka má ráda věci perfektní, je to perfekcionista velmi často, což se ve vztazích taky může projevit docela negativně samozřejmě. A myslím si, že devítka se musí hodně chválit, stejně jako šestka. Je tam ta nutnost té pochvaly. Většinou ty devítky třeba ji nemají úplně z domu, nebo tam něco chybí, prostě jsou furt takové jakoby trošičku, jakoby, nechci říct nedokonalé, tam není jako problém s tou dokonalostí, ale něco tam prostě chybí a potřebuje ta devítka jako hodně ve vztazích chválit. Na druhou stranu devítka vám dá prostor, protože ona sama potřebuje prostor, tak ho dá i vám. Bude vás respektovat, co děláte, jak to děláte, proč to děláte. Jo, jsou to velmi idealističtí jedinci. Někdy se můžou zaměřovat na pomoc tomu okolí víc než je zdrávo. Třeba vy byste potřeba pomoc a přitom on bude tam pomáhat sousedovi tmařence, protože já nevím, je na tom hůř než vy a vy to přece zvládnete, vy jste to silný číslo a ona je to slabá. A to vás může trošičku jakoby rozhodit. A pak u nich opravdu hrozí to, že se odstěhují na samotu do lesa, do nějaké chajloloubky a tam budou nejšťastnější ze všech, protože oni vlastně ty vztahy opravdu nepotřebují. Jo. Tam budou prostě meditovat a tak jako jo. Takže ta devítka je jako velmi složitý vztahový číslo. Na druhou stranu, když devítkoví lidi vytvoří vztah, chcou, aby byl hluboký, respektují vás takový, jaký jste, netouží po nějakých prostě výstřelkách, chcou prostě plynout, chcou se nechat unášet tím vztahem. Jo, opravdu jsou zaměření na pomoc, na prostě hluboký myšlenky, hluboký debaty a to vlastně těm devítkovým lidem sedí.
Tak to jsme teda měli tu devítečku ve vztahu, co by mě ještě k ní napadlo. No, musíte ji zaujmout, její hlavu. Ona musí být mentálně napojená na toho druhého člověka, musíte mít hluboký témata, hluboký rozhovory. Devítce musí dávat věci smysl. Pokud jí bude dávat smysl mít vztah s vámi, pokud to vyhodnotí, tak prostě do něho půjde. Devítka opravdu potřebuje moudrost v tom vztahu a splynutí duševní a hloubku toho vztahu. To je to, o co ona vlastně stojí v tom vztahu. Nestojí o nějaké výstřelky, o nějaké prostě sexuální jako srandy. Jo, málo kdy to je člověk, který střídá partnery, radši bude sám, než by střídal tolik energií, protože netouží o ty plytký záležitosti. Jo, většinou fakt jako ty lidi potřebují hloubku a do vážných vztahů většinou vchází až v pozdějším věku, bych řekla. A daří se jim více, jakoby. A ne, jim nevadí prostě být sám, ani v tom vztahu. Nevadí, jako když ten partner třeba odjíždí a pak se zase vrací. Jo, a i ty devítkové holky třeba, když mají, já nevím, vojáka, který jsem tam bude na misi, pak se zase vrátí. Oni dovedou, jakoby, žít jako sami se sebou. Tak, teď se můžeme podívat na mistrovský číslo. To je specifikum. Někdo ty mistrovský čísla nebere v potaz, řekne 11 je 22 a hotovo, ale prostě ta energie těch dvou jedniček v té 11 je prostě patrná. A je jiná než třeba dvojka čisté z 20, jako 20. Jo? Takže lidé s tím mistrovským číslem 11 jsou velmi nároční partneři. Velmi. Ty dvě jedničky jsou hodně vztahovační, hodně jde to do té součtové dvojky, takže hodně mají nároku na toho partnera, hodně od toho partnerství očekávají. Když se jedenáctka nepovede, tak jsou to jedni z nejlepších manipulátorů. Opravdu, jako fakt. Když se jedenáctka povede, tak je to velmi příjemný partner, který využívá potenciál jedniček, jejich kreativitu, jejich veselost, jejich schopnost postarat se o sebe, využívá vize, které mu jdou z vrchu, dovede opravdu mnohé, je inspirativní v tom vztahu a využívá i tu součtovou dvojku, kde je emocionální. Na rozdíl třeba od jedniček, nepotřebuje tolik samoty, naopak chce být součástí toho partnerství, naciťuje toho druhého, jsou tam hezky uchopené emoce. Pozor na to, aby nebyl hodně jako zaměřený na sebe, co je emocionální, čili vztahovačí. Tam je opravdu velká jako vztahovační, že člověk furt má pocit, že třeba na něj někdo útočí a tak podobně. Tam ta jedenáctka se taky nemusí hezky prosazovat. Ale jak říkám, to je o tom, jestli se ten člověk opravdu povede. Když se ta jedenáctka povede, tak je to velmi intuitivní, inspirativní partner, který vás podpoří a zároveň vám dodá i odvahu. Umí vás i vést, protože umí i převzít otěže toho vztahu. Umí opravdu to ale udělat s jemností, s lehkostí té dvojky. Jo? Ale když se nepovede, tak opravdu mistrní manipulátoři, protože ta dvojčka jim dovolí do vás se vcitovat a jednička přesně zacílí, zaútočí tam, kde je potřeba. A jakoby s nepovedenou jedenáctkou, to jsou fakt jedny z nejtěžších vztahů, bych řekla, že fakt jako ty jedenáctky umí dát hodně na prdel. Pak těžko jakoby pracují s těma emocema, jsou rozstřelení, může se tam jakoby střídat období, kdy jsou úplní miláčci a z toho jsou úplně na zabití, prostě hnusní, odporní. Hodně můžou mít tendence i vyčítat a ta jejich vztahovačnost, kdy ani už se pak prostě bojíte cokoliv říct, protože oni z toho hned jako vztáhnou na sebe, jakože voní něco špatně a já nevím co. A jsou takový přecitlivělí strašně na tu svou osobu, že vlastně ty lidi pak neví ani jak s nima jakoby pracovat. Může se ta jedenáctka jakoby spadnout do té součtové dvojky a může i odžívat jenom tu dvojku a tam je potom pro ně důležitý nechat ty vztahy téct, netlačit na pilu, neusurpovat, nevlastnit, jo, ta dvojka hodně jako visí na tom partnerovi, jo, takže tam to prostě nechat téct, využít tu jemnost, laskavost, starostlivost, v kombinaci s tou jedenáctkou nezapomínají na sebe, takže tam je to hezká ta dvoječka, potom když odžívají jenom tu dvoječku, ta jedničky, je to pořád ze dvou jedniček, takže jako tam mají tendence mít nějaký to sebevědomí, nezapomínat na sebe, nepodřizovat se jenom tomu partnerovi, ale přesto jsou v určité jemnosti, křehkosti, jo. Takže tam, když je povedená ta jedenáctka, tak to může být fajn, jakoby
s ní být. Někdy ty lidi z těch mistrovských čísel i přepínají. Třeba ve vztahu se chovají jako dvojky, v práci jsou opravdu vizionáři, kreativci a tam ty dvě jedničky jsou úplně krásně patrné. Jo, někdy opravdu mezi tím přepínají, nebo část života jsou spíš ve dvojce a pak jdou do té jedenáctky, jo, třeba na stáži, až teprve poberou ten její potenciál, takže tam ty čísílka můžou vlastně nějakým způsobem přepínat. Ty lidi potom jsou strašně barevní a vlastně potkáte 5 jedenáctek a každá bude jiná. Prostě každá bude trošinku jiná, jo? Protože oni mají možnost si vlastně vybírat mezi těma dvěma číslama. Což je sice fajn, člověk by řekl, že to je super, ale někdy se prostě hledají. Neví, kde jsou vlastně, jo? Co jsou a co jim vlastně vyhovuje. Dvou jedničkám vyhovuje spíš samota, dvě dvojky zase je nutí do vztahu a potřebují ty vztahy a pak mají pocit, že nejsou celiství a ty dvě jedničky je teda potom zase nutí rychle teda honem, ať jsme celiství, musíme udělat akci, pak v tom vztahu jsou a ty dvě jedničky začnou, tak já nevím, jestli je to pravý ořechový. Hodně často v téhle kombinaci jsou závislostní typy, chcou ovládnout toho druhýho, jo? Takže tam je to opravdu takový, jako by ty lidi pak bývají velmi rozpolcení a je s nima složitý, jako by vyjít, co si budeme. Když se podíváme na životní číslo 22, 22, i když se narodíte 22, vždycky ty lidi se navenek dělají silnější, než jsou. 22 o sobě strašně pochybuje. Ale naven vypadá jako, že je všechno jedno. Všechno obrátí ve vtip, jako že jste se jí vůbec nedotkli, že to je úplně ha, i když vevnitř taková rana krvácí, ale naven, paráda, chichichi, nazdar, vidí, já to taky nemyslím vůbec vážně, já tě taky nemám vlastně vůbec ráda, když ty mě tady nemáš rádi, v pohodě, pojďme být kamarádi, jako jo. A přitom vevnitř to tak vůbec necítí. Ona nerada ukazuje své slabosti, dělá se silnější než je, snaží se o to, aby už si vnímali velice silnou, protože má pocit, že ji každý zradí a zaútočí. Dva dvacítky velmi často se dívají až prakticky a pragmaticky na ten vztah. Oni se vlastně tak strašně o to své srdce jako bojí, že radši jdou do nějakého praktického vztahu z rozumu, který mi přinese nějaké výhody nebo dosáhnou díky tomu vztahu nějakého cíle nebo jim přiblíží k nějaké příležitosti, než by dali šanci to srdce. Kolikrát je to pro ně snazší. Když se cítí, když vidí, že ten partner je miluje, ještě jim dává nějaké výhody, co na tom, že oni to tam tolik necítí. To je vlastně dobře, protože nebudou tolik zraněné. A velká výzva pro 22 je věřit v lidi a otevřít srdce. Oni nesou obrovskou výzvu, ať už z minulých životů nebo rodem, prostě kde bylo to srdce rozbito. A vlastně oni se strašně bojí to srdce otevřít. Hrozně. Takže radši hledají důvody, proč třeba do těch vztahů nejít, než aby hledali důvody, proč do nich jít. Prostě se fakt o to srdce strašně bojí. To je zesílená vibrace dvojky. To je obrovská emocionální nálož, čili nesmírná zranitelnost. Proto se ty lidi dělají silnější, než jsou. Aby prostě si na ně nikdo nedovolil a nezranil je. Jo? Já bych to přirovnala prostě kolikrát k takovým těm vzteklým malým pejskům, jo? Třeba těm čivavám, jak oni na ty velký psi ňafaj, prostě dělají se silnější, než jsou, jen aby hlavně ten velký pes zmizel a nezranil je, protože jsou velmi křehcí. A to je přesně 22. Ona je uvnitř velmi křehká, když to naven vůbec není vidět. A největší výzvou pro ní je opravdu otevřít srdce a zamilovat se a věřit lidem. Tam opravdu, tam je to, oni kolikrát fakt se hrozně bojí těch vztahů, hrozně se bojí lásky. Jo, tam je to obrovská vlastně výzva. A říkám, z těch minulých životů tam mohly být domluveny třeba svazky kolikrát, jo, že prostě bez lásky ten život byl a tak podobně. A nebo naopak strašný zrady a strašný bolesti, ať už třeba u maminek, babiček, prababiček, nebo i ten člověk v těch minulých životech. A v té čtyřce se má naučit důvěřovat a začít ty vztahy tvořit. A on se jich opravdu extrémně, ten člověk, bojí. Jo? A ta 22 je součtová čtyřka, složená ze dvou dvojek, což je obrovská darda citlivosti. A je velmi složité kolikrát pro tu 22 zvládat emoce. Jo? A 22 chce dosáhnout mnohého, má od sebe velká očekávání a jak říkám, velmi často ty vztahy pro ně musí mít i jakoby aspekt, že uvozovkách z nich něco má, nebo v uvozovkách k něčemu pomůžou.
Ale říkám, velmi často je to tvořeno fakt tím, že prostě má strach z těch opravdových vztahů. Takže jestli se vám líbí 22, tož buďte hodně, hodně, hodně trpěliví. Dokazujte jí každý den, že ji milujete. Dokazujte jí každý den, že vám může věřit, že se o vás může opřít, že vám může dovolit si dát to svoje srdce. Když to dokážete, získáte velmi věrného partnera. Opravdu. Protože pro něj je to odvaha na poprvé se otevřít, milovat, jako udělat to jednou, ne po druhé, po třetí, po čtvrté, po páté, po desáté. To ona prostě nedělá, ona v tom má velký problém. Takže získáte loajálního parťáka, který vám bude ku pomoci, pečovatelská láska, starostlivá láska, udělá, prostě bude vás rozmazlovat, ale stejně tak vy jí rozmazujte. Ona si o to neřekne, vy musíte sami. Jo, musíte říct, že už to máš, sedni si, namasíruj ti nohy a tak podobně. Pokud se vám podaří, aby se do vás 22 zamilovala, aby se vám otevřela, tak ji pro Boha nezraňujte, nepodvádějte, hýčkejte ju, milujte ju a ona vám to krásně vrátí zpátky. Pokud ne, tak se zatvrdí, uzavře, ona v tom vztahu klidně vydrží, jo, ale bude naprosto uzavřená, zdrcená, zničená prostě. A pokud odejde, zase bude mít velký problém někomu dál uvěřit, dát někomu zase šanci, můžete se do ní propsat velice, velice hluboce. A stejně tak zase může 22 přepínat do 4, do té praktické lásky, prostě pečovatelské lásky, do té služební, úslužné lásky, takový ty hodný holčičky se velmi často v té 4 rodí. Nebo může sklouznout do té praktické stránky, že fakt bude jenom prakticky fungovat v tom vztahu, bude založený třeba na majetku, na vydělávání peněz a bude se vlastně v něm realizovat tady v téhle jakoby oblasti. No a když jsme u mistrovského čísla 33. Zase jako spousta lidí pak to sečte na tu 6 a používá to jako na tu 6, ale není to klasická 6, prostě jiná je 6 z 24 a jiná je 33. Ta dvojitá, trojka, to jsou takový věční děti, radost ze života mají, umělecky jsou nadaní, velmi často jsou to umělci, kteří na sebe tahnou celou komunitu. A nemusí to být umělci, může to být farář, farářka, můžou založit nějaký azylový dům, vést nemocnici, ale přitahují k sobě lidi jak magnet, mají velmi dobrou komunikaci, velmi rychlou mysl. Jo, ta 33 je opravdu jiná než 6. Není to až takový perfekcionist, nejde až tak moc po penězách nebo po hmotě. Jo, tam je spíš ta mentální napojení prostě, jo, ta mysl. Takže tam jako ty 33, to jsou opravdu lidi velice chytří, analytičtí, jakoby pečující. A tu lásku vnáší a tu péči vnáší i do těch vztahů, chcou je mít harmonický, chcou všecko vykomunikovat, jo, 6 neumí tak dobře komunikovat. 33 není až tak žárlivá, třeba jako 6, 6 bývají velmi často žárlivý, majetnický, ta 33 to umí vlastně ukočírovat, ale pro svůj duchovní růst potřebuje podporu, povzbuzení, pochvalu, to má podobný s tou 6, musíte je podporovat, povzbuzovat, chválit. Jsou to vizionáři, kteří prostě dokážou přesně odhalit to temné místo ve společnosti i ve vás samotných, takže vás může až leknout, co všechno ve vás ta 33 probudí a co vlastně jakoby odhalí. 33 musí jakoby si člověka vážit, musí tam být nějaký mentální napojení. Nemůže to být prostě, ona má určitou úroveň a jí, takže vlastně musí být na podobné úrovni. Musí být duchovně naladěný, musí ji podporovat v tom humanitárním směru, musí ale přijmout i to, že většina těch 33 je obklopena jinýma lidma, takže nemůže mít k sobě nějakého velkého žádlivce, jo? Bude chtít být ve společnosti vidět. Jsou to velmi hezcí lidé, přitažliví lidé, takže kolem nich se furt motá spousta lidí, takže pokud žádlíte a máte s tím problém, tak 33 k vám určitě nejde. Jo? Musíte naopak ji pozbuzovat tady v tom jakoby společenském ruchu a v tom životě, v té společnosti. Jo? Ta vaše 33 prostě nebude chtít sedět doma a vařit vám v oběd jenom. Jo? To prostě ji neuvážete u toho. Pokud nespadne do té součtové 6.
ale pak bude mít celoživotně pocit, že mohla dokázat daleko víc, udělat daleko víc, že jí něco uteklo, že se obětovala, bude padat do role obětí, pokud bude žít jenom v součtové šestce, čili jenom péče o rodinu a o vás, tak to tam nebude nikdy fungovat. Jo? Takže tam opravdu potom narazíte, že vlastně ona s váma bude celoživotně de facto nespokojená, když ji natlačíte jen do té součtové šestky, když se tam nebudou projevovat ty dvě trojky. Vůbec celkově žít s partnerama mistrovských čísel je náročné. Řekla bych, že od osmičky, možná i od sedmičky. Od sedmičky ty čísla jsou hodně párově náročné. Jo? Ale nejnáročnější podle mě jsou opravdu životní čísla, protože jako mistrovský, protože oni přeblikávají, každou chvíli můžou být jiný, takže každou chvíli by člověk přemýšlel, jestli teď to mluví tohle číslo nebo tohle číslo, co z toho bude. Takže tam je to jsou takový náročnější jakoby na vztahy. Většinou se ve vztazích hodně hledají ty mistrovské čísla, než najdou to správný. Jo. Velmi často se to povede až na potřetí, třeba až ve středním věku, kdy už prostě pevně sedí v tom svým mistrovským číslu, ví, co od něho očekávat, jdou si už tu správnou linku, tak teprve tehdy třeba dokážou budovat ty vztahy velmi kvalitní, protože opravdu to mistrovské číslo se prostě hledá díl. Takže pokud jste mladí a líbí se vám 22, 33, 11, to budou problémový vztahy. Jo, tady ty mistrovské čísla, já vždycky říkám, oni potřebují čas na to vyzrátí, prostě potřebují. Jo, a pak jsou to kvalitní partneři. Jo. Určitě bych třeba nešla do mistrovského čísla dříve než v 33 jeho letech a nejlépe ještě později. Říkám, ty jakoby ten střední věk po 40, jo, v tom věku 40 až 50, tak tam potom oni tvoří velmi příjemná partnerská pouta, jsou to velmi dobří partneři, a kdy si už hezky sedí v těch svých energiích. Jo, ono je to fakt těžký ukočírovat ty životní čísla. Pro mě je těžký ukočírovat to svoje jednociferné číslo. Na to, že kdybych měla kočírovat dvě, jo, to jako není žádná sranda, jo, ani legrace. Takže ono jako opravdu v těch vztazích se tady tyhle čísla dlouho hledají a potřebují velkou dávku trpělivosti od těch ostatních lidí. Což ale málo kdy vidí samozřejmě. Že? Takže ani to mnohdy jako nepocení, že takovou dávku potřebujou. A třeba 33 jsou hodně naivní kolikrát v těch vztazích, opravdu nevidí úplně reálně ty svý partnery a tam může být i chyba v tom, že špatně si volí partnery. 22 mají problém s tím si otevřít to srdce, takže pak volí z praktického úhlu pohledu, kdy jim ten partner něco, jo, přináší. A 11 ty velmi často prostě neví ani, co chtějí vlastně o tom života, když jsou mladí a nemůžou najít vlastně ten svůj směr, jako kam vlastně směřují. A mají co dělat, aby se vypořádali sami se sebou a s vlastníma emocema, na to, že ještě řešit emoce jiného člověka. Takže tam prostě opravdu to čísla, ty mistrovské čísla jsou náročné. Ale jak říkám, velmi často ty lidi můžou spadnout do toho součtového čísla a na začátku těch vztahů využívat toho součtového čísla a být v něm. Jo, a tam je to pro ně třeba jednodušší. Ale pak se jim může stát, že vlastně v průběhu toho života přepnou o tu oktávu výš a ten partner vlastně ale zůstane dole. Jo, a teď se takhle začnou s tím partnerem rozcházet a vlastně už to nejde vzít zpět, protože ta dvojka přerostla v 11, ta šestka v 33 a prostě ten partner jim přestal stačit. A tam prostě potom jdou ty lidi vlastně od sebe. Jo, takže ono je to složitý prostě. S těma mistrovskýma číslami je to trošičku složitější a člověk s nima opravdu musí být trpělivější a nesmí přestávat s nima se snažit udržet krok, když přepnou o tu oktávu výš, tak se vlastně snažit i sám jako se posunout nahoru, nechat se vytáhnout tím životním číslem. I tohle se dá vlastně překonat, dalo by se říct. Tak jo, doufám, že jsem vám vysvětlila lehce mistrovský čísla a ještě spousta numerologů s nima nepočítá. Opravdu počítá jen s těma součtama, ale jako je to fakt jako je to rozdíl, nebo vnímám to, že to je rozdíl, když ke mně přijde šestka z 33 a šestka prostě z té 24. To jsou úplně dva rozdílní jakoby lidé. Ta 33 si daleko víc věří. A daleko víc je vidět, daleko víc je něčím jako jiná, kreativní, výjimečná, něco na ní je, co vás okamžitě upoutá, daleko víc přitahuje na sebe lidi, jsou to výborní umělci, hodně často velmi populární, hodně si užívají jakoby tu slávu, jo?
která k ním tak trošku jde sama vlastně. Když to ta součtová šestka třeba z té 24, to můžou být taky úspěšní lidi, ale mají to vydřený. Jdou si třeba tvrdě za svým. Hodně se tam propisuje žárlivost, hodně se tam propisuje snížený sebevědomí a vlastně honí si ho těma výsledkama třeba v práci. Takže tam vlastně je jako patrný ten rozdíl. Ve vztazích ta šestka velmi často je rodině zaměřená, že chce děti hned a starat se o tu rodinu. Ta 33 to má až daleko později. Vlastně v těch vztazích ty šestky hodně žárlí, hodně usurpují ty partnery, hodně na nich visí, opravdu touží po nějakém perfekcionismu, všechno musí být dokonalé, to má lehce i ta 33. Obě ty čísla potřebují chválit, ale prostě jsou tam prostě ty niance. 33 se rozhodně lépe vymaňuje ze vztahu, které nefungují, než třeba šestka z 24. Ta v nich se trvává a nechává se usurpovat a ubližovat si a furt v nich je, bojí se ten vztah opustit, když to ta 33 na to tu sílu má a ten vztah opouští. Jo, ono prostě opravdu každý je to troši lilinku, je tam jiný koření, jsou trošku opravdu jiný. Tak doufám, že se vám líbilo video, které dokončuje vlastně ten náš balíček vztahovej, numerologický. Uvidíme, jak to budu posouvat dál. Uvidíme, jestli to budu posouvat tady, anebo jestli už přenesu třeba tu hlubší numerologii na to Hiro, protože musím už najít nějaký způsob, kde se mě ten čas a ta práce a to všecko, co do toho vkládám, lehce začne vracet. Protože já fakt točím a nic. A to je, už teďka cítím hodně velké nerovnováze, potřebuju to vyrovnat. Takže uvidím, jak to budu uchopovat dál, ale určitě na YouTube budu natáčet dál, jo, neznamená, že prostě najednou teď všechny moje videa budou na Hiro, to určitě ne. Mě baví ten kontakt s tou širokou veřejností a líbí se mi to, takže to se nemusíte bát, že videa točit nebudu, ale vidím, že o numerologii je poměrně zájem, že se vám líbí, že vás zajímá, tak jsem si říkala, já jsem si myslela, že to Hiro pojmu vyloženě karetně, ale říkala jsem si tak, že tam začnu točit třeba i numerologii a můžu udělat vedle karetní školičky i školičku na tu numerologii. Každý numerolog to má poskládaný podle sebe, každý numerolog vychází z praxe, jak potkává ty lidi v těch určitých číslech, vidí to, spojuje si to v rodinách. Velmi ráda si dělám numerologické rozbory na výrazné osobnosti. Jo? To mě jako třeba jako fakt baví, jo? Že třeba fakt nejpohnutější osudy mají lidi s životním číslem 7. Tam jsou fakt největší tragédie, největší sebedestruktivní sklony, jsou to velmi naivní, jemní lidé, které většinou sežere tenhle svět. De facto je semele, jo, tu jejich jemnost a vlastně oni, ačkoliv jsou to výrazné osobnosti, tak vevnitř jsou strašně křehci. Takže tam mě to jako opravdu baví, třeba Marilyn Monroe byla životní číslo 7, což jo, a víme, jak dopadla, ale spousta těch sedmiček jako by měla tady ty sebedestruktivní sklony. Takže to mě taky baví. Když jsme se teď bavili o 33, tak si myslím, že jedna taková 33 je Lucka Bílá. A to je velmi charismatický člověk a užívá si tu popularitu a natahuje ty lidi na sebe a ta komunikace je od ní velmi hezká. A když se podíváte na její vztahy, tak jí vyšel až ten poslední. Dítě taky neměla úplně nějak brzo. Prostě je vidět, že prostě vztahově se opravdu další čas vlastně hledala. Tak to je takový představitel třeba té 33. Tak jo, doufám, že se vám videjko líbilo a budu se těšit na další. Dejte like, komentář, jak to znáte, aby se to video šířilo.